Hezké nedělní poledne, tak jsme zase u vás doma s dobrými nápady. Zůstali jsme i tentokrát v Průhonickém parku, kterému vévodí tenhle nádherný zámek. A v jeho saloncích v těchto dnech vystavuje svoje obrázky paní Emma Srncová, která příští týden oslaví velmi významné životní jubileum. Chtěli bychom jí k němu blahopřát a také připomenout, že paní Emma ta si potrpí na dobré nápady a také na tvořivou fantazii. Takže tak trochu patří i do početné rodiny receptáře. Tak a když jsme u výročí, tak musím ještě připomenout, že v tom dnešním pořadu se sejdete se členy Spirituál kvintetu, který oslavil 50. A vy se můžete těšit nejen na pěknou písničku, ale také na dobré nápady jejich členů. Tak pojďte, pustíme se do dnešního receptáře. Jestli se letos aspoň na pár dní k nám dostaví léto, oceníte možná recept na výrobu domácích nanuků. Kdysi se tomu taky říkalo cuc na špejli, ale je jedno, jaké tomu dáte jméno. Chutnat vám to bude v každém případě. Ale především tu první část dnešního pořadu strávíme ve mlýně. Uvidíte, že všelijaké vychytávky vymýšleli naši předkové už v 17. století a že české kutilství má opravdu letité kořeny. A už jsme zase zpátky v Hoslovicích u mlýna, tentokrát s panem doktorem Miroslavem Špeciánem, ředitelem Muzea středního Pohotaví Strakonice. Vy jste byl určitě u toho, když se to uvádělo do původního stavu. To jistě byla svého času i zřícenina. Víte, řekněte mi něco o tom mlýně, představte nám ho. No, máte pravdu, byl jsem tady od samých začátků v roce 2004, když začala jednání o opravě. Já jsem tady si ten mlýn procházel a neuvědomoval jsem si, jak cennou věc jsme získali a jak cenné věci jsme přišli. 1352, to je ta první zmínka, kdy tady skutečně mlýn stál, kdy tady mlýn mlel. Víme, že nepřetržitě mlel až do počátku 80. let 20. století. Ta rekonstrukce byla určitě náročná, ale možná, že byste mohl uvést několik příkladů, abychom inspirovali majitele roubenek a starých chalup, kteří také rekonstruují, a aby se nedopouštili stejných chyb. Ono těch detailů bylo skutečně hodně. Především je třeba si položit otázku, do jakého stavu chceme ten objekt uvést. To znamená, jestli chceme nechat některé úpravy, některé části ponechat, které i se nám třeba trochu nelíbí. Ale konkrétně k našemu mlýnu je tady hodně takových detailů. Například jsme měli veliký problém s touto návodní zdí, která vždycky působila takové starosti mlynářům. Tato skutečně byla vychýlená o 30 cm, to znamená i kolo bylo nefunkční, zadrhávalo, zbořit, nezbořit. Nakonec jsme zajistili jenom tu zeď, no a ona nám tady, si myslím, ještě dlouho bude sloužit. A čím jste to zajišťovali? Vzadu se museli udělat táhla a i dokonce takový betonový vyzdění kousek, ale je to zajištěné, takže to drží. Museli jsme trochu si pomoci i moderními materiály. A co třeba tady ta střecha? To je dožková střecha. Střecha? Ta se podobá přesně té ze 17. století? No já si myslím, že se podobá, že takhle ty dožky byly až na jeden drobný detail a to jsme si neuvědomili, protože nejsme hospodáři. Když šel hospodář do chlívku, tak určitě nechtěl, aby mu kapalo za krk. No a my jsme mohli ještě o půl metr přetáhnout tady ten přesah střechy a pak by hospodářovi nekapalo za krk, když by šel krmit do chlívku dobytek. Pane řediteli, jsou tady nějaké takové nápady, zlepšováky, vychytávky, které jsou dávno zapomenuty a které by stálo za to připomenout? Našlo by se jich určitě několik a mě samotného překvapily. Několik drobností. Nedělat schody, mít dva kameny, dostanete se k mlýnskému kolu snadno. Je možné se podívat, jak si pomáhali dřevěným zvedákem, a skutečně všechno je jenom dřevo, dřevěným zvedákem, když potřebovali přizdvihnout hřídel. Zajímavá je třeba i stodola tady za mlýnem. To roubení, které tam je, tak to drží čtyři kameny. Takže když uvolníte dva trámky mezi těmi kameny, rozeberete téměř celou stodolu.
A prý si tady zvláštním způsobem také nakládali na záda pytle s moukou. Jak to dělali? Nebyl to zcela zvláštní způsob, ale je to takový jednoduchý zdvih, takže když byl minář sám, zatočil kolečkem, zdvihl si pytel do výše zad, naložil a mohl přenášet do mlýna. Zcela jednoduché, žádný problém. Vy jste, pane Štefane, řešil problém se svojí vlhkou a studenou koupelnou. Jejíž jednu stěnu tvoří zeď, která slouží jako opěrná pro zahradu, kterou máte nad domem. A vymyslel jste tenhle ten úžasný systém, popište nám ho, jak to vlastně funguje? No, tak to je opravdu jednoduchý systém, protože nahoře pod každou střechou vzniká velké množství tepla slunečním zářením a to teplo je tam nevyužité. A mě napadlo ho využít, takže jsem tam nainstaloval rouru, která vede až sem dolů do koupelny, která je izolovaná a nahoře mám termostat. Nastavený na 30 stupňů, jestliže je tam 30 stupňů, zapne mě ventilátorek a ten ventilátorek mě fouká ten teplý vzduch sem dolů do koupelny. Zjišťoval jste, jaká je účinnost tohoto systému, když nahoře máte 30 stupňový vzduch. Jaká je teplota toho vzduchu tady dole? Dole je teplota 27 stupňů. Jak bylo to velké teplo letos o prázdninách, tak jsem tam měřil teplotu a bylo tam 55 stupňů. A to teplo jsem čerpal sem dolů právě do té koupelny a měli jsme tady jak v lázni. Je tenhle systém na vytápění a ohřívání funkční, i když nejsme na chalupě? Samozřejmě, to je trvale zapojený na 220 V a ten termostat ten zapne ten ventilátorek, i když na té chalupě nejsme a fouká vzduch do té doby, než zase klesne ta teplota pod těch 30 stupňů, řekněme na 27, takže vypíná, takže určitě neběží ten ventilátorek zbůh darmo. No ale ještě je důležité, aby si ten určitý majitel toho objektu taky namontoval zpětnou vzduchovou klapku na vyústění té roury. Protože v tom případě, když si ji tam nedá, tak mu to bude odsávat vzduch z té koupelny zase do toho podkroví. Má tenhle ten systém ještě jiné využití než ohřívání vaší koupelny? No, já se domnívám, že by byl ideální pro ty, kteří byli vytopeni v povodních a mají přemokřené baráky. A jestliže tenhle systém jako využijí, tak určitě budou mít ten dům dříve vysušený a levně, protože to teplo je tam zdarma a ventilátorek je 21 W, tak se domnívám, že by se jim vyplatilo, kdyby si to nainstalovali hned. Jsme opět v zámeckém zahradnictví ve Ctěnicích a budeme se věnovat trvalkovému záhonu na konci léta. Pro léto jsou typické floxy, ale co s tím, když už začnou odkvétat? Ano, floxy jsou ikonou letního záhona. Je to taková babičkovská, staročeská rostlinka. Kvete v té první polovině léta, v tom červenci. A v srpnu začíná pomaličku slábnout a ty jeho barvy už jsou takové vyvadlé, vůně vyvoněná. A my potřebujeme něco, co by ten flox doplnilo. Letos Český spolek perenářů vybral jako trvalku sezóny kytičku, která se jmenuje záplevák. Latinsky helénium a ta se s floxem potkává v celé řadě významných průniků. Jednak obě tyto rostlinky pocházejí ze Severní Ameriky, druhak obě tyto rostlinky k sobě jdou po stránce nároků a za třetí je dlužno poznamenat, že ty teplé barvy toho zápleváku velmi dobře ladí s tím floxem. Ten záplevák nám poskytuje velice krásné barvy, tóny žlutých, oranžových, hnědých a cihlových, eventuálně červených tónů. Jaké jsou tedy ty nároky konkrétně? Obě rostliny pocházejí ze stanoviště takzvaně okraje lesa, takže mají rády, když přes ně občas přeběhne stín. Není to vyloženě plné slunce, i když ho snesou, pokud jsou pravidelně zalévány. Oni vyžadují čerstvou zem.
nepříliš lehko, aby vysychala, není to žádná levandule. Prostě potřebují, aby přes ten záhon občas někdo přeběhl z konví nebo z hadicí a zalil je, aby ta zem byla čerstvá a pěkná. Je potřeba je nějak přihnojovat? Známe floxy, kteří vydrželi 20 let na stanovišti, tak třeba špatně kvetou nebo trpí chorobami nebo v létě podesychají. A to je právě z toho důvodu, že jsou tam nějaké nedostatky v té struktuře té půdy. Takže než tam neustále sypat nějaká hnojiva, daleko raději by bylo je rozdělit, přesadit, občerstvit tu zem, trošku přidat kompostu, přidat rašeliny a pomoci té rostlině touhle cestou. Jak se tak na to dívám, možná je dobré si předem ten záhonek nějak naplánovat? Je dobré si předem ten záhonek naplánovat a rozhodně ho nemůžeme postavit jenom na floxech a helených neboli záplevácích. Můžeme tam přidat i tradiční letní květinku, jako je třeba echinácea. A nebo se už na sklonku léta můžou potkat zapleváky s floxy i s některými dalšími rostlinami, například se sadcem, který je velmi atraktivní pro motýly. Na podzim nám přece jenom i tyhle ty trvalky odkvetou. Můžeme je potom ještě něčím doplnit? Ten záhon se musí vyvíjet. Na podzim nám začne kvéct a velmi dlouho kvete například tahle ta drobnokvetá rudbékie, nebo nám z pozadí můžou vykouknout svými květenstvími různé vysoké trávy, ozdobnice nebo prosa. A samozřejmě nesmí chybět v té kompozici astry, tradiční hvězdnice, o kterých si tady popovídáme třeba v říjnu. Vyhlašujeme vítěze soutěže o cenu, kterou věnovala česká společnost Dacon Pharma SRO, výrobce doplňků stravy na kloubní potíže. Společnost Dacon Pharma slaví letos významné jubileum. V rámci oslav probíhá i soutěž o auta a dovolenou. Ten, kdo správně odpověděl na otázku, které dvě důležité látky jsou potřebné pro pevnost a pružnost chrupavky, za B čistý kolagen a kyselina hyaluronová, a byl vybrán, vidí své jméno na obrazovce. Vyhlašujeme vítěze soutěže o cenu, kterou věnovala firma Ptáček, topení, plyn, voda, koupelny, prodejce ponorných čerpadel značky Noria. Ten, kdo správně odpověděl na otázku, z jakého materiálu jsou vyrobena čerpadla Noria, za A z nerez oceli, a byl vybrán, vidí své jméno na obrazovce. Myslíte si, že by tady chalupáři v Hoslavickém Mlýně našli nějakou inspiraci? No určitě základní filozofickou inspiraci tady lze čerpat jistě, a to nejen teda pro chalupáře, ale i pro lidi, kteří uvažují o normální stavbě třeba rodinného domku současnými technologiemi a současnými způsoby. Já tady bych chtěl upozornit zvláště na jednu věc, která je tady moc pěkná, a to je taková ta a pěkná a nedosažitelná velmi často na těch našich dnešních obytných satelitech, kde ty domy se staví na parcelách 800 čtverečních metrů pěkně uprostřed, aby ty odstupové vzdálenosti odpovídaly stavebnímu zákonu. Tady vidíme něco úplně jiného. Vidíme tu ten dům, naproti je pak stodola umístěna, nahoře rybník, dole potok, a celá ta dispozice je jakoby uzavřená, je intimní a pro dnešní chalupáře nebo pro dnešní využití takové stavby je to zcela úžasná věc a také nejvíce ceněná na té venkovské architektuře. To, co bychom si tady taky mohli ukázat, je pak ten tvar té střechy, která je velice atypická. Možná, že v 50 vesnicích kolem bychom nenašli jednu jedinou takovou. Ona se blíží stanové střeše. Je to valbová střecha s velmi malým hřebenem. A vznikla tak, že tam byla ta původně ta zděná stavba té vlastní mlýnice, a k tomu se přistavila tady ta roubená obytná část, která tomu celému dala v zásadě půdorys čtverce, což je výraz spíše městské architektury než venkovské, ale tady u těchto dostaveb, přístaveb, nástaveb, a to má zvláštní půvab, jak už řekl Vančura, čas propůjčuje důstojnost i zrůdám, tak přesně tady cítíme se potěšeni při pohledu na takovouhle věc. Já myslím, že mlynáři zase tak moc chudí nebyli, a přece na tom mlýně nevidím žádné ozdobné prvky. Všechno je to takové velmi prosté a jednoduché. No ano, to bylo. Mlynáři chudí nebyli, pokud nepropadli kořalce. Předpokládejme, že to tady nebylo. Ale přesto se koukáte správně, vidíte, že tady se
ozdobování nevěnovalo vůbec žádná péče, že to všechno je utilitární, všechno je účelový, žádné klenebné obloučky, pěkně rovná okna, ten dům je přičapnutý k zemi. On ten mlynář věděl, když přišel domů, přijel z pole nebo celý den mlel, tak toho měl dost, pak ho čekal dobytek. A když přišel domů, proč by chodil po 8 nebo 15 schodech domů, čili ten dům je prostě přičapnutý k zemi, což také v dnešní architektura reflektuje rodinného domu, takřka bez výjimky. A vlastně je to jedna z hlavních předností toho bydlení, že se bydlí vlastně v úrovni terénu. A našli bychom nějakou inspiraci taky uvnitř toho mlýna? Každý tam najde to, co chce, nebo to, co se mu líbí, ale pokud si tam prohlédneme třeba ty nízké výšky stropů, kdy nahoře v té ložnici je výška 180 cm, což demonstruje zoufalost těch středověkých poměrů spíše než cokoliv jiného. Jsou tam malá okna dneska. Dneska vnímáme stavby s malými okny jako stavby nízkorozpočtové. Současně, když se podíváte, tak tam rozdíl patra zmáhá 7 schodů, které jsou 25 cm vysoké. To jsou všechno věci, které by člověk raději na svých stavbách opakovat neměl. Myslím si ale, že je to dům krásný, naplňuje nám to srdce takovým tím bukolickým teplem, ale současně, když odsud odcházíme, tak v zásadě každý pocítí i radost toho, jak žije, že se nemusí přidržovat těch poměrů, za kterých tento středověký mlýn byl postaven. Tahle štika pochází z Peřimovských sádek a já jsem čekal, že ji ulovila Silvie Junochová z Nové Včelnice. Vy nechodíte na štiky? Já ne, akorát můj strýc. A ten recept jste vymyslela vy, anebo taky váš strýc? Můj strýc. A proč nepřišel sám? Prostě nechce. Stydí se? Ano. To víte, tak chlapi jsou stydliví. Ale já myslím, že vy nám určitě povíte, jak se připravuje štika na stojáka, víte? Mm-hmm. Tak se to jmenuje, ten váš recept. Pusťte se do toho. Takže štiku vezmu, postavím si na pekáč, vezmu citron, celou štiku pokapu. To víte, citron na rybu, to je důležité, to musí být, to chápu. I vevnitř. Ano. A je pěkná, tedy na tom talíři vypadala malá, tady se tak vejde na pekáč. Tak. Vezmu česnek. Celou ji potřu česnekem. Vevnitř. Za chvilku se dozvíme, proč je na stojáka, ale pokračujte v těch surovinách. Sůl samozřejmě. Sůl. Celou ji posolím. Samozřejmě i vevnitř. Vezmu koření na ryby. Celou štiku takhle i vevnitř. Tak. Teďkonc mělo by se to stavět na hrnečky. To aby byla na toho stojáka. Ano, samozřejmě. Ale my máme takovýhle tvořítka. A to vymyslel kdo? To vymyslel taky můj strýc. Ten, co se stydí. Ano. A jak se to tam staví, ta ryba? Takže štíku vezmu. Aha. No, jenom, že můžu. Tak to jsou takové stojánky na štíku, ano. Ano, samozřejmě. Tak. A kdo nemá stojánek a stydlivého strýce, tak použije hrneček. Ano, správně. Tak, teď vezmu špek, pokladu špek, slaninu, špek. A tak až k ocasu. Správně. Takhle to asi bude stačit. Tak a co nám zbývá? Tak tam pokladu takhle brambory. Přidáme na každou stranu, přidáme lžíci sádla. Tak a pak vám tady zbyla ještě petržilka a máslo. Voda taky, ano. A voda se nalije po tu štiku. A co se udělá s tou petržilkou a s tím máslem? Teď podleju vodou. A máslo, to až bude štika upečená, tak 5 minut před koncem, tak se dá máslo, smetana a parmezán. Nechá se to 5 minut zapít a je to hotový.
Takže teď doneseme štiku do trouby. Kolik minut budeme čekat? Já myslím asi tak 20 minut. A na jaký stupeň je třeba dát tu troubu? Tak 180 stupňů. A počkáme si 20 minut. Ano, samozřejmě. U starého středověkého mlýna těžko měli takový letní odpočinkový kout a už vůbec zcela jistě na něm neservírovali to, co nám teď nabídne paní Hana Mlynaříková ze Sušice. Jak jste na to přišla? Povídejte. No tak jako první já jsem koupila v NDR koncem 70. let tvarovátka takový na nanuky, ale to jsou 4 kousky, 4 špachtličky, takže to, když se potom vlastně dalo zmrazit, tak se musel počkat, až se to sní. A teprve potom zase nějaký nanuky udělat. Tak 4 kousky nebylo v podstatě nic. Tak nakonec jsem přišla na to, že tuby od vlastně šumivých tablet, tak by se na to nechali použít. Víčka, ty mají takový pružinky, tak to všechno jsem odstranila z toho ven. Prořízla malou takovou dírku, do které se protáhne špachtička, nanukový dřívko. No, naleje se to do toho, zavře a dá se to zmrazit. Tak nám povězte, co se do toho naleje. Tak jako první třeba, řekněme, máme tady jahody, tak uděláme jahodový ty nanuky. Tak jahody si nejprve rozmixujeme, přidá se tam cukr do toho, trochu šťávy. Ale jde to určitě i z ostružin, borůvek a z dalšího ovoce. Z jakéhokoliv ovoce, třeba i jablečný. Nebo i když teda lidi nebudou mít to, budou chtít udělat nanuky, tak i z jahodový přesnědávky, nebo taky se může zmrazit. Vy to máte rozmixováno, takže to nalijete do té tuby, ve které byl šumivý aspirín. Ano. Takže vám to můžu ukázat. Nalijeme si tam. A vlastně tady už mám prostrčený to dřívko tím. Ano. Zavřu, dám si dom to do nádoby, aby nepadla v mrazáku, a nebo když náhodou se může stát, že padne, tak aby nám vlastně zůstala šťáva. A vysvětlete mi, jak pak tu zmrzlou směs dostanete z té tuby, to budete muset tu tubu rozříznout. Nebudu, vemu to, sundám si z toho víčko, ponořím do teplý vody. Na jak dlouho? Na chviličku. Na chviličku jenom prostě, aby se to trošičku ohřálo. A vytáhnete. A vytáhnu. A máme nanuka. Co když je zima, jahody z Kalifornie nechci, jsou moc drahé a borůvky, ostružené maliny taky nejsou. Nemáte nějaký nápad? No, dělám taky třeba nanuky z džusů. Koupím si 3 druhy džusů, do spod naliju třeba pomerančový džus, dám tam to dřívko, potom, když ono se tam chytne, vytáhnu víčko, přidám další, třeba rybízovej, z černého rybízu je dobrý a navrch třeba ještě kivy a potom to vyndáte a máte 3 barevné nanuky. Po krátké přestávce půjdeme slavit. Spirituál Quintet nás pozval na svoje 50. A my jsme jeho členům přivedli jako dárek některé z našich odborníků, kteří přijdou s dobrou radou nebo šikovným nápadem. Na prahu 2. 50. nastoupila do Spirituál Quintetu nová zpěvačka. Jmenuje se Veronika Součková. Ale kromě toho, že krásně zpívá, potřebuje také poradit. Neví, co s tou zahrádkou u domu. Tak jí pomůžeme. A mnozí z vás, kteří přemýšlíte o likvidaci starých stromů, si určitě rádi, stejně jako členové Spirituál Quintetu, vyslechnete názor odborníka, který se tím zabývá. Třeba bude po následující přestávce inspirovat i vás. Jaký má smysl tepelná izolace v zimě? To si myslím, že je všem naprosto jasné a zřejmé, ale jaký má význam tepelná izolace v létě? A má vůbec nějaký? Samozřejmě, tepelná izolace je stejně důležitá v zimě i v létě. V zimě samozřejmě zajistí to, aby teplo z domu neuteklo ven, a v létě zase musí zajistit to, aby se teplo nedostalo dovnitř. Určitě znáte podkroví, v kterých je v létě nesnesitelně horko.
funguje to sluníčko, nahřeje střešní krytinu, potom se nahřeje jednotlivé vrstvy té střešní konstrukce, nakonec i ten sádrokartonový obklad a v noci z toho sálá teplo a jdete spát a máte tam 30 stupňů. Já sám tenhle problém velmi dobře znám. Bydlím v podkroví v domě, který byl rekonstruován před x lety a myslím, že tam jako izolace byla použitá vata. K čemu tam došlo? Proč tam máme v noci horko? Je to dáno vlastností toho izolačního materiálu, to znamená té minerální vaty. Ta minerální vata časem se sedne, vznikají tam různý škvíry a to teplo proniká dovnitř, špatně to prostě izoluje. Má tedy tenhle problém nějaké řešení? Čím by se to dalo vyřešit? No, dá se to vyřešit. Jako vhodná alternativa se jeví stříkaná izolační pěna, která odstraňuje tady ty nešvary té minerální vaty nebo těch klasických izolací. Stříkaná izolace je schopná provést dokonalé zateplení. Je schopná vyřešit veškeré složité detaily. Utěsní veškeré škvíry. Je to rychlá aplikace, protože běžný rodinný dům lze zateplit za jeden den. Je difuzně otevřená, to znamená umožňuje dělat konstrukce bez použití parotěsné zábrany. Nekondenzuje v ní vlhkost a tudíž nevznikají plísně nebo nějaké škodlivé věci, vytváří zdravý prostředí pro život uvnitř toho domu. Vy jste projektantem nejen tohoto rodinného domu, ale i celé řady jiných. Proč jste zvolil právě tuto variantu zateplení, tedy stříkanou izolační pěnou? Tuto pěnu používám již řadu let na svých projektech, protože má výbornou výplňovou schopnost kritických detailů a tím pádem odpadá chybovost při montáži. Pokud zatepluju třeba běžnou minerální vatou, vyvazuju na konstrukci, začas mi poklesne, nebo ty montážníci mě předspou tu vatu, zase to místo je víc předspané, takže tak dobře neizoluje, jako ta pěna, kterou, když se podíváme, se nanáší rovnoměrně celé tloušťce pěkně ve vrstvě a obklopí úplně každý detail. Jakou tloušťku té izolace dáváme na běžnou střechu rodinného domku? Na běžnou střechu rodinného domku se dá použít izolace o tloušťce 14 až 16 cm, která dokonale izoluje. Je už to vlastně hodnota pro nízkoenergetické domy. Jaké jsou další přednosti tohoto typu izolace? Jak již bylo zmíněno, je to hlavně i difuzní otevřenost. To znamená, že objekt, který je i částečně vlhký, tak může propouštět vodní pády přes tady tu izolaci a tahle izolace vlastně nepřijímá vodu, takže nemění své tepelné izolační vlastnosti. Kde všude nalezneme pro tento způsob izolace využití? Využíváme to u objektů, jak jsou novostavby, pasivní nízkoenergetické domy, tak u rekonstrukci vlastně je to difuzně otevřené, takže to umožní i tomu vlhkému zdivu dýchat a zároveň ho vysušovat, takže nevznikají na povrchu žádné plísně a s tím spojené další nemoci. Jak je to s životností této izolace, protože vím, že každá izolace časem ztrácí na objemu, ztrácí své parametry. Jak je to u téhle? Životnost běžně dosahuje životnosti stavby. Jo, končí s životností stavby, v podstatě můžeme uvažovat řádu i stovek let při správné údržbě provozu toho objektu. My se tady bavíme o izolaci v létě, tedy o problému, kdy nám teplo zvenku prostupuje dovnitř. Nevyřešil by mi tenhle problém systém kvalitní klimatizace? Klimatizace je částečným řešením, ale má spoustu jiných nevýhod, jako je třeba proudění chladného vzduchu, které může způsobit onemocnění, nachlazení, chřipky. Klimatizace je pouze potlačení těchto problémů, ale komfortní vyřešení dlouhodobé jen kvalitní izolace. V úvodu jsme vám slíbili, že budeme dneska slavit. Když jsme loni jako jedni z prvních připomněli 50. narozeniny Spirituál Quintetu, tak ještě nebyla členkou tohoto stále velice oblíbeného souboru paní Veronika Součková. A nemohli jsme tedy plnit ani žádné její přání, ale dneska jsme tady s takovým jedným splněným přáním s Danou Makrlíkovou, která slíbila, že něco vymyslí, jak zvelebit tuhle vaší zahrádku u domu. Co jste vymyslela, Dano? Tak já bych asi začala tím, že na této starší zahrádce jsou nádherné ovocné stromy, které by rozhodně stálo za to zanechat, protože tady dělají přirozený stín této zahradě a vlastně, ať jsme v centru města, tak ta zahrádka působí, jako kdybychom byli někde na venkově. Ale já bych se vás taky chtěla zeptat, jak vy byste si tu zahradu představovala? No tak moje představ
představa je asi taková, že bych nerada, aby ta zahrádka byla úplně vyumělkovaná, aby spíš vypadalo, že to, co tady kvete a roste, je přirozený a že už je to tady staletí. A proto by právě bylo důležité, aby se ty ovocné stromy zachovaly. Tady máme také maliník, protože jich je na druhou stranu, tak předpokládám, že asi moc neplodí. Neplodí, no. Neplodí, tak plodí tady málo. Tady bych ho zničila a stejně tak tady ty nezledné tuje, které byly špatně ošetřovány, takže nevypadají moc dobře. Ty bych se přiklánila k tomu, abychom je také zlikvidovali, protože za nimi je to maliní, takže tam, kdyby vlastně na ně celou dobu svítilo sluníčko, tak by vám nádherně ty maliny mohly plodit. No, oni totiž ty tuje tady přirozeně tak jakoby oddělují tu další zahrádku, že se moc nerušíme. Tak jestli myslíte, že to maliní bude stačit k tomu, abychom se sousedy mě nekoukali z očí do očí. To je právě to, co by bylo důležité udělat, aby ta vaše zahrádka vypadala hezky, venkovsky a hlavně květinově. Když se na to tady podíváte, tak všude máte jenom tmavě zelenou a žádné květy. Nejdůležitější na takové zahradě je skladba rostlin, ale jaké vy máte nejraději rostliny, protože vy tady budete žít a žijete? No, tak já bych asi preferovala levanduly a svému synkovi bych ráda udělala radost, ten moje růže a taky hortenzie, mám moc ráda. Taky hortenzie. Co bych asi na této zahradě také preferovala, je to, aby byla ta rozmanitost a barevnost. Třeba co se týká těch růží, tak si myslím, že nejlépe by šly tady takové půdopokryvné, ty nádherně bohatě kvetou až do září a netrpí tolik chorobami a škůdci jako ty klasické růže, jako třeba poliantky. Krásný by tady byl kontryhel, dostinných míst, například bohyšky. Tak jak vidíte a slyšíte, tady je to ještě nahodně dlouho, tak necháme obě dámy, aby si povídali o zahrádce a my půjdeme teď společně slavit. Stovky cest, každá má svý úskalí. Dej se vez, než se obzor zakalí. Všechny zvony světa zvoní, bouře duní ve hvězdách. Tak proč snít o tom, co proud vody splál? Stovky tras, žádná z nich se nevrací. Nevrací. Bábí nás jako losy stírací. Projít vrázky dlaní světa, hledat světlo nočních tmách. Tak proč snít o tom, co proud vody spát? Co proud vody spát? S trochou dřiny jdeš cestou zvolenou. Jdeš cestou zvolenou. Jednou přímý. Jednou pokolenou, možná máš báječnou šanci v tom svým ranci trochu dát. Tak proč sním o tom, co proud vody splá? Co proud vody splá? Možná máš báječnou šanci v tom svým ranci trochu Vy jste tam chtěl zasadit břečťan, ale já mám pocit, že pan ředitel zahradnické školy Čuba vám to asi nedoporučí. Vypadá to, že mi to pan ředitel rozmluví, protože s břečťanem už jsme to vyzkoušeli a jak je vidět za námi tak nepříliš úspěšně. Otázka je, jestli břečťan je vůbec správná cesta. No, tady v těchto podmínkách u té zdi, té stodoly, jako ty správné podmínky pro břečťan asi moc nejsou, protože břečťan je stínomilná, ale hlavně kyselomilná lesní rostlina, která vyžaduje kyselejší prostředí. A tady to prostředí, které je samé vápno a omítka, břečťanu moc neprospívá. Může to být tím, že ta zeď je severní, že je obrácená na sever? Může to být i tím, že ta zeď je severní, protože může spíše tady ten břečťan namrzat, protože tady jsou extrémně chladné podmínky v zimě.
jak jsem viděl tady na té vaší západní straně, se ten břečťan daří mnohem lépe než na této severní. A tam to je možná tím, že tam není žádné vápno, žádný cement, žádné stavební odpady. Zcela určitě je tam čistější půdní prostředí, když to tak nazveme. A pane řediteli, tady co, když ne ten břečťan, co je tohle? No tady to je Parthenocyzus tricuspidata, veřejně známý jako přísavník trojcípí, který je velmi tolerantní ke svému prostředí. To znamená, snáší i alkaličtější půdy, snáší jak severní zastíněné strany, tak snáší i výsluní na zdech. Je samopnoucí, dokonce se lépe uchycuje podkladu než břečťan, protože má na to uspůsobené své stonky v podobě takových přísavků, což břečťan nemá, ten má takzvané příčepivé kořeny, které naopak musí vnikat trochu do toho podkladu. A je to rostlina velmi tolerantní. Nevýhodou je, že je opadavá, že na podzim nám teda opadá, ale za to se nám krásně v časném podzimu zbarvuje do červena. Takže ten podzimní efekt na takovým loubí nebo na takové zdi je velmi pěkný. Já se přiznám, že neznám muzikanta ani hudebního vědce, který má takového zvláštního koníčka, který sice amatérsky, ale za to velmi důkladně sbírá motýly a tvoří vědecké sbírky. Znáš nějakého motýla, který miluje zahrádku, který miluje to prostředí zahrádky a který ji nechce opustit? Existuje jeden, já jsem našel housenku pro tohle natáčení. Musím říct, že to je vlastně celá zajímavá historie. Ten motýl se jmenuje Atetimia ambusta. Česky se mu říká zlatokřídlec hrušňový. A co existuje entomologie, tak je považován za velkou vzácnost. Když se někde objevil, jako v severních Čechách nebo na Moravě, tak pak sběratelé jezdí desítky kilometrů, stovky kilometrů a snaží se tohle motýlka najít. A teprve vlastně nepříliš dlouho se lidi dokázali zabývat tím druhem tak, že zjistili, že on zdaleka není tak vzácný, jak se předpokládalo, ale žije nesmírně skrytě. Ta housenka, a to je to, s čím ti odpovídám na tvou otázku, dneska žije výhradně na pěstované hrušce. Nikdy ten druh nenajdeme na divoké plané hrušni. Hrušce tedy. Takže je vlastně záhada, jak ten motýl existoval dřív, než lidi vypěstovali hrušku jako ovocný strom. Ale je to prostě tak. Větvičku z hrušně tady máme. Našli bychom na ní taky tu housenku? No, je tam, dejme tomu, ale nenajdeme. Za tu dobu, co jsme si tu povídali při přípravě, už jsme ji hledali třikrát, protože ona se okamžitě dokonale schová. Jak uvidíte, já jsem ji teďko dal pro účely natáčení do téhle skleničky, dal jsem jí papír, aby si pod něj zalezla, ale to jí nestačilo, ona nezalezla ani pod papír, ani není na papíru, ale vlezla mezi dvě vrstvy toho papíru. A můžeme ji ukázat? Ano, můžeme ji ukázat, ale musíme roztrhnout tenhle ten papír, tu utěrku, protože ona už si mezi tím našla úkryt uvnitř tady. Tadyhle jí kouká zadeček a když to roztrhnu, tak uvidíme, jak ta housenka prostě tam je. A zase hned zalejzá dál. Housenka zahrádkářka. Je to housenka zalézačka. Já jsem moc rád, že pořád ještě existují živočichové, kteří mají rádi hrušky, protože hrušek u nás ubývá, hrušně chátrají, napadla je rez hrušňová a když člověk nezasáhne, tak třeba pomůže ta housenka, aby to ty hrušně přežily. Hruška je moje velmi oblíbené ovoce, nejenom kvůli ambustě, ale že s lítostí pozoruji, jak ty hrušně, které tvoří často dlouhé aleje kolem silnic, zůstávají zanedbaný. Jak se o ně nikdo nestará, dokonce ani ovoce, které je výborné, nikdo nesklízí, to všecko popadá kolem silnic a hníje. Možná, že ta res je trest za naší nevšímavost. Vyhlašujeme novou soutěž o cenu, kterou věnovala firma Lykos, dodavatel chytré izolace, která napomáhá omezit náklady na vytápění v zimním období a naopak v létě vytváří v podkrovních místnostech domu příjemné klima. Soutěžní otázka zní: lze pomocí chytré izolace výrazně omezit přehřívání v podkroví v horkém letním období? Za A ano, za B ne.
Správnou odpověď posílejte ve formě SMS ve tvaru REC mezera A nebo B na telefonní číslo 906 0210 a to do středy 15. srpna do 12 hodin. Jeden divák, který správně odpoví na soutěžní otázku, získá značkový tablet a poukaz na slevu v hodnotě 10 000 korun na zateplení domu chytrou izolací. Soutěžní otázku také najdete na www.iprima.cz v sekci pořadu receptář nebo na www.telereceptar.cz. Máme tady kbelík, kanistra a vysavač, to mi ale vůbec nejde dohromady. Co s tím budeme dělat? Tak to je vlastně takový pomocný zařízení na odsávání vody z nepřístupných míst. Takže je to vlastně čerpadlo? Takže to je vakuové nebo podtlakové čerpadlo v podstatě, jo? Protože ten vysavač z toho kanistru prostřednictvím trubky, která je nasazena na tu sací hadici, vytváří vakuum v tom kanistru a to vakuum odsává tu vodu, která se vyskytuje někde v nějakém prostoru. A z čeho se to tedy skládá? Tam jsou nějaké trubky, ty jsou od čeho nebo z čeho? No tak ty trubky má doma každý kutil z různých zařízení a zbytkových zásob. A podstata je v tom, že musí být gumová zátka, do ní musí být odsávací trubice, která je napojena na vysavač, proto aby se do ní nedostala voda. A druhá dlouhá trubka je téměř u dna a ta přivádí vodu z toho postiženého místa. A jak to přesně teda funguje? Na to nějak napojíte ten vysavač? Funguje to přesně tak, že se tato zátka s těmi trubkami zasadí do kanistru. Na to se nasadí odsávací trubka od vysavače a hadice se nasadí do postižené lokality. Tak, hotovo. Teď přemýšlejí, co udělat s touhle stařičkou ringlí. Jak se tak na ní dívám, tak znám lidi, kteří by ji určitě pokáceli a vysadili místo ní možná tuji. Já vím, že Dušan Vančura teď kácí zrovna staré stromy tam v jižních Čechách u baráku, že jo? No já jsem právě ten zastánce toho kácení, si myslím, že když to pokácím a když nechám vyrůst zase z těch náletů třeba nový stromy, takže tím udělám dobře, ne? Že bych ten snad mohl zachránit snad. Inženýr Lempochner, který je s Vlašimi a už léta spolupracujeme na ochraně stromu, bude určitě proti. Samozřejmě, něco jiného je nějaký sad, který je určený k produkčním funkcím ovoce, tak tam tento postup je správný. Ovšem, v tomto případě na zahradě starý strom, mnohdy i se suchýma větvema, má daleko větší význam jako biotop zajímavých živočichů, jako jsou ptáci, hmyz a podobně. A zároveň může působit i zajímavě esteticky. Suchá větev na stromě může v kompozici zahrady působit velmi, velmi pěkně a zajímavě. Ale myslíte si, že by ta ringle šla nějak zachránit, ošetřit? Já jsem slyšel, že se to třeba má zamáznout maltou, aby do toho nešla voda. Tak v případě této trhliny v žádném případě nedoporučuji maltu, beton, montážní pěnu, silikony a podobně. Co by šlo udělat? To, co lze rukou nějakým způsobem oloupat z toho vnitřku, tak to samozřejmě dát pryč a zbytek nechat tak, jak je. V případě, že by byl problém třeba u nějaké větší dutiny, že by tam lidi házeli odpadky a podobně, tak stačí dřevem zastřešit a nechat dole určitě větrací otvor. Tímto větracím otvorem tam může samozřejmě i hmyz a zároveň i ptáci, kteří tam můžou mít hnízdo. A ten strom právě může fungovat jako zajímavý biotop. Nebezpečná je asi voda, vidíte, pro takový strom. Určitě. Je potřeba v případě, že se to nechá takhle vodekrytý, pravidelně vybírat vodu, bahno a podobné věci, co tam zůstanou, ale jinak nic víc s tím potřeba dělat.
není. Samozřejmě v případě, že by tady byla dětské hřiště nebo něco podobného, tak suché větve, které by mohly spadnout, je taky dobré odstranit. Mohl bych do toho vstoupit na chvilku. Samozřejmě. My jsme jeden strom švestku jsme pokáceli tím způsobem, že jsme ji řízli takhle vysoko. Byla popraskaná, takže ta funkce tam zůstala pro ty ptáky a tohle. Určitě, určitě. A žena tam to osadila břečťanem a on celou to, ten pahýl takhle krásně deštníkovitě pokryl a vypadá to moc hezky. Má to jednu nevýhodu, že ten břečťan, že mi v palírně nevemou. To je pravda, to je pravda. A ty švestky jsou v tomhle tom zajímavější, to bez pochyby. Ale i takovýhle torzo může být jak z estetického hlediska zajímavý, tak i z toho hlediska biotopu. A samozřejmě, jak je vidět i na této švestce, můžeme tady mít další efekt, který jsme zatím ještě nezmínili. A to samozřejmě u takového starého stromu lze pověsit třeba i dětskou houpačku na větev, což třeba u vámi zmiňované tuje by nebylo úplně ideální. Se prší a zvolna se stívá houstoucí přepadá splín a v zádech cítím, že někdo se dívá, jestli to zvládnu sem čistým. Znavená smutkem má duši zvuknou. Na zázrak čekám, tohle už znám. Pak přijde světlo, jako když sněží. Uprostřed světla je tušený stín. Jistota, se kterou věřím, že ani v hloubce se nepotopí. Ten zvláštní pocit, co chodí tak. Upozorňujeme vás na letní zahradnickou výstavu Flora Olomouc. Vystaveny budou květiny, letní ovoce a zelenina a okrasné dřeviny. Součástí výstavy je odborná poradna a bohatá nabídka rostlin a zahrádkářských potřeb. Výstava se koná od 16. do 19. srpna v Olomouci. Zveme vás na výstavu květů pozdního léta v okrasných a ovocných školkách v Litomyšli. Pro návštěvníky je připravena nabídka širokého sortimentu okrasných rostlin, jehličnatých, listnatých, vřesovištních a pokojových rostlin, trvalek, skalníček, okrasných trav, pnoucích dřevin, minirůží a odborné literatury. Výstava květů pozdního léta proběhne od 18. do 24. srpna v Litomyšli. Za týden se sejdeme znovu a budeme vzpomínat. Třeba na skvělého výtvarníka, hudebníka a baviče Jeníka Pacáka, se kterým jsme několikrát natáčeli a vždycky přišla řeč na nějaký dobrý nápad. Projdeme se všemi čtyřmi ročními obdobími. Třeba zimu si připomeneme s věhlasným tanečníkem, choreografem a profesorem Pavlem Šmokem. Málo kdo ví, že se dřevem umí dělat zázraky. A podzim strávíme u krbu s hercem Rudolfem Jelínkem. Víte, že si vlastníma rukama postavil chalupu a celou ji vybudoval ze železničních pražců? Pojedeme se na ni podívat pod Bezděz. Tak a teď už víte, kam vás chceme příští týden zavést. Ano, mezi známé, mezi významné osobnosti, které nemá rád bulvár, protože nevynikají přihlouplými skandály, ale dobrými nápady a tvořivou fantazií.
Tak nashledanou příští týden v neděli poledne.